A jsem se rozhodl, že to natočím, takže můžeš pěkně, excelentně. Jsem ven, protože jsou dobře nachlazený. Hele, už to bude. Aha, co vole? To vejde. Už to bude, přátelé. To je dramatická pauza, jak na divadle. Kapitán. Náš milý kapitán. Kapitán, který mluví. Bauba. No, co tam dopadá, já jsem šupla, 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 šup